Radnice ve spolupráci s kabelovou televizí připravila jako jeden z programů listopadových oslav besedu pro žáky 8. a 9. tříd místních základních škol. Zájem o ně projevila i Kopřivnická střední škola a tak se hlediště zdejšího kina zaplnilo dvakrát zcela a jednou do zhruba poloviny. Okolo 300 mladých lidí dostalo možnost diskutovat s Petrem Boháčem, který byl jednou z nejaktivnějších osobností prvních měsíců revolučních událostí v Kopřivnici a také mluvčím Kopřivnického občanského fóra. Spolu s Boháčem na tehdejší dění a důvody pro proč lidé chtěli bývalý systém destruovat, vzpomínal Lubomír Sazovský. Ten byl vedoucím klubové rady tehdejšího M-klubu. Diskuze byla rozdělena na videopříspěvky se z dvou dokumentů a záznamu letošního presování na pět částí. V nich se diskutující věnovali otázkám, co jim na minulém režimu vadilo, co riskovali a s jakými reakcemi okolí se setkávali. Mimo jiné, jakým způsobem se šířily informace a kde je získávali, a v závěru se zamýšleli nad tím, jak vše proběhlo, kam změny vedly a zda je demokracie samozřejmě. Nebo zda se o ní musí stále bojovat. Žáci mohli svými dotazy vstupovat do jednotlivých částí a nejvíce byli aktivní v druhé besedě. Měli rozmanité a zajímavé dotazy, a také pamětníci revolučního hnutí se žáků ptali na to, zda se o dění v dnešní době zajímají a jak pracují s informacemi.